Takže čus lidi, vítám vás u nového videa a v dnešním videu je vlastně video záznam ze Steamu, kde jsem hrál Minecraft a do chatu jsem napsal svoje telefonní číslo, no a dopadlo to velice zajímavě, takže se koukejte a to je tak všechno, to je zatím. Někdo volá, no. Já mu to zvednu. No. Čau. Dobře. Nemám. No taky si někdy říkám. Jo, chtěl bych štěstí. A nechtěl bys třeba se připojit do církve? Ne, do církve ne. Ale my tady máme ráj? Jo. Jo, normálně každý den orgie. Ty vole, to se mi líbí. To se ti nelíbí? Líbí, říkám. No. Aha, tak byste zaujat, super. No teďka čekejte, musím probrat s mým kamarádem, kde bude naše místo. Protože teprve ještě získáváme to místo, ještě ho nemáme. No, takže jste Chomutovák? Ne. Tak mula, no, kde bydlíte? Vysočina. Nice. Tam máme taky jednu pobočku. Ale myslím, že je nikde v horách. Takže je tam hodně těžký se dostat. Mhm. Hlavně nespadněte. Dobře. Tak, já vám přeju v životě hodně štěstí. Děkuji. A ještě jednou. Děkuji. Ano, já vám přeju hodně štěstí, peněz a lásky a ať přežijete koronavirus. Jo, děkuji. A chtěl jsem se zeptat, vyhrajete teďka Minecraft? Ne, teďka hraju LoLko. Ne, fuj, kurva. Jenom kámoš mi řekl, že jste zájemce o hezký život. Jo, o hezký život jsem zájemce, to bych chtěl hrozně moc. No. Tak. Já vám děkuji za váš čas a nashledanou. Nashledanou. Tu píši, to je content na video. Tam napsal. Ano, napsal jsem svoje číslo. Už mě zase někdo volá do píči. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl jsem vám oznámit, že vaše číslo bylo... Někdo napsal vaše číslo do chatu onlineové hry Minecraft. Výborně, to se mi líbí. A ještě jsem se chtěl zeptat. Ano. Jaký to máte nějaký hlupáky kamarády, že vaše číslo píšou do takové sračky. Skvělé kamarády. Myslím si, že byste je měli srovnat do hajzu. Jak se jmenovali? Absolutně nemám tušení, tohle číslo jsem dostal od mých kamarádů, který mě upozornili, že nějaké číslo se narazilo na chatě. Aha. Takže nevím, omlouvám se. Počkejte, říká mi jeden kamarád, že ví. Mě už někdo volal ohledně církve nějaký. Tak to byli určitě nějaký pranksteři, který dostali vaše číslo z té hry. Sakra, já už jsem se těšil, že budu v nějakým církvi nový. Tady to končí na 1.45, to mám moc. Ne, ale aspoň doufám, že vás to nějak jako nabudí znovu na vašeho kulprita. Tak já se s vámi loučím, nashledanou. Nashledanou. To piči! Kurva. Už někdo volá. Dobrý den. Nazdar. Haló, prosím. Ano, haló, haló, haló. Mě volají asi další dva lidi, what the fuck? No, máš to psát do chatu. Co jsem psal do co, co? Jaký chat? Ne. Někdo napsal vaše číslo do Minecraft chatu. Cože? Je fakt, really? Co to je za debila? Taký hontínek 1, 2, 3, jmenu takého. Jakže? Taký hontínek 1, 2, 3, jmenu takého. To je nějaký kokot, ne.
Už mu tam někdo nedá ban. To já nevím. Ty vole. To je v prdeli. To je zrovna moje číslo. Já se vymažu, jako by mě to nevadí. Jo, po všech pohodě. Tak já už to říkám. Jo. Ty přitom ještě někdo volal, kurva. Tak to by bylo vše pro tohle video, díky moc, že jste sledovali. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr. A to je vše, já se s vámi loučím a čus.